Zastupitelstvo města schvaluje zprávu o činnosti městské policie Ostrov za první pololetí roku 2011. Děkuji. Hlasujeme nyní o tomto návrhu. Děkuji, usnesení bylo přijato a můžeme přikročit k dalšímu bodu našeho jednání, a to je bod číslo 4. Předmětem návrhu je obecně závazná vyhláška města Ostrov číslo 11 z roku 2011, kterou se mění obecně závazná vyhláška číslo 1 z roku 2008 o zákazu požívání alkoholických nápojů na veřejném prostranství. Město Ostrov schválilo dne 20. března 2008 obecně závaznou vyhlášku číslo 1 z roku 2008 o zákazu požívání alkoholických nápojů na veřejném prostranství, která nabyla účinnosti 4. dubna 2008. Na základě dlouhodobých zjištění monitoringu městské policie a policie městské policie Ostrov a policie České republiky a podnětu občanů bylo třeba aktualizovat lokality neboli veřejné prostranství v Ostrově, kde je či by mělo být zakázáno požívání alkoholických nápojů. Po konzultaci s pracovníky Ministerstva vnitra České republiky z oddělení dozoru Karlovy Vary a na základě metodické pomůcky pravidel pro vydávání právních předpisů obcí, krajů a hlavního města Prahy se v případě změny obecně závazné vyhlášky o zákazu požívání alkoholických nápojů na veřejném prostranství musí vydat nová obecně závazná vyhláška. Takže díky této aktualizaci, kdy rozšiřujeme místa, kde bychom si přáli, aby bylo zakázáno požívání alkoholických nápojů na veřejnosti, tak o toto se rozšíří nová obecně závazná vyhláška, pokud bude schválena. Otvírám proto k tomuto bodu rozpravu. Pan Bureš se hlásí do rozpravy. Děkuji za udělené slovo. Jak jste přečetl, pane starosto, provedlo se to na základě vyhodnocení policie České republiky, městské policie a stížnosti občanů. Já mám víceméně k tomu jenom dva technické dotazy. V tom vašem antre nezaznělo, které lokality nově se do té obecně závazné vyhlášky nově tedy zakomponovávají. Já se chci zeptat, proč tam není ta nová průmyslovka, když už i té původní vyhlášce bylo okolí gymnázia, a proč se tam tedy teď nově zařazuje večerka na hlavní ulici a není tam tedy večerka za poštou. Děkuji za odpověď. Já děkuji za dotazy a asi slovo dám paní magistře Meldorfové, aby nám okomentovala ten váš dotaz. Nicméně já bych k tomu řekl, že právě proto jsme na zastupitelstvu a pokud chceme změnit, ještě případně můžeme tady ty vámi okomentované změny, případně návrhy doplnit. Proto to schvaluje zastupitelstvo. Slovo dám panu Matějkovi, který se přihlásil s technickou. Já bych sem pouze to řekl, že toto je doplňováno, ty další lokality, podle jak teda zkušeností, tak teda, že tam jsou stížnosti těch občanů, že se tam shromažďují prostě tito lidé, kteří tam vysedávají a popíjejí. Takže to musíme říct, a je to tak asi u všech lokalit, a bylo to děláno i předtím, takže je to podle zkušeností a podle toho, co asi tam člověk vidí. Proč je tam na té hlavní třídě, protože jak asi víte nebo nevíte, tak se tam změnil sortiment a změnili se tam prodávající a prostě se tam začalo stahovat, tak tímhletím pádem se to snažíme nějakým systémem regulovat a to též je vlastně jít na té Krušnohorské. Děkuji. Paní vedoucí kanceláře starosty na mě mi dává pokyn, že v podstatě souhlasí s tím, co řekl pan Matějka, pan místostarosta, takže zeptám se zastupitelů, jestli k tomu má někdo ještě nějakou připomínku, případně chce doplnit ten návrh.
asi opravdu se nabízí to doplnění, že se vycházelo ze prvé z praxe, z běžné praxe policie České republiky, která mohla připomínkovat tuto vyhlášku a spolupracovali na tom i strážníci městské policie. Případně pokud občané měli nějaké větší zkušenosti s těmi lokalitami, tak je sami navrhli. Vidím, že paní Samáková se hlásí do rozpravy. Já bych na základě téhle diskuze navrhla protinávrh usnesení s tím, že bude usnesení napsáno se změnami uvedenými v zápise a v zápise bude uvedeno, že budou doplněny lokality, a to lokalita okolí střední průmyslová škola, ono by se to mělo vyznačit tak, jak je gymnázium, a lokalita Večerka za poštou, no, jak se to nazve. Já s tím nemám vůbec žádný problém. Myslím si, že sice zvyšujeme prostě ty prostory, kde se veřejně nesmí konzumovat alkohol, ale myslím si, že v zásadě asi s tím nikdo nebude mít problém. Záleží na vás. Pan Palivec se hlásí do rozpravy. Já bych doporučoval plochu D prodloužit až k ulici Odborů, aby zahrnovala i ty dvě ubytovny kolem Hornické ulice. Z vlastní zkušenosti. Asi ani s tím nemáme problém. Problém spíš bude to, že bychom museli tu lokalitu tam nějak vyčlenit, jelikož tam máme oficiálně zahrádku. Teď nevím, jestli řeknu správně název té pivnice, nebo prostě ze zadu ten Krušnohor, tam je oficiální restaurace a tam je i schválená předzahrádka, to znamená, aby se z toho muselo vyčlenit. Já si myslím, že by se to té pivnice nezotklo. Říkal jste ulice Odborů, takže jenom by to byly ty dvě ubytovny tam teď... Kolem Hornické ulice. Jo, dobře. Takže máme tady v podstatě dva protinávrhy, které asi můžeme spojit do jednoho, jestli se vás můžu takhle zeptat, kolegové. Paní Samáková navrhovala lokalitu teda Večerka, současná, to zná za poštou, a dále Večerka na Hlavní a pan Palivec navrhoval ubytovnu u Hornické ulice, říkám to dobře. Takže máme tady protinávrh, anebo tak, jak to bylo uvedeno, se změnami uvedenými v zápise. Dobře, takže dávám hlasovat, pokud teda nemáte někdo ještě další návrh, takže hlasujeme nyní návrhové komisi, dávám slovo. Zastupitelstvo města schvaluje obecně závaznou vyhlášku města Ostrov číslo 11 lomeno 2011, kterou se mění obecně závazná vyhláška číslo 1 lomeno 2008 o zákazu požívání alkoholických nápojů na veřejném prostranství s doplněnými lokalitami v příloze číslo 1 obecně závazné vyhlášky uvedenými v zápise. Děkuji, dávám hlasovat o tomto návrhu, hlasujme nyní. Děkuji, usnesení bylo přijato. A můžeme přejít dalšímu bodu programu, a to je bod číslo 5, petice občanů proti výstavbě 10 podélných parkovacích stání v Brigádnické ulici. Otvírám k tomuto bodu rozpravu, než se někdo přihlásí do rozpravy, tak jenom připomenu, že tady mám přihlášku do diskuze k tomuto bodu. Přihlásila se paní Nikol Křížová z Brigádnické ulice, a v podstatě přišla právě proto, aby mohla diskutovat program nebo bod tady našeho programu petice proti vybudování 10 podélných parkovacích míst v Brigádnické ulici. Dávám slovo panu Burešovi, který se přihlásil. Děkuji. Já, protože k tomuto bodu tedy nezaznělo žádné širší antré, tak jenom pro možná moje zopakování. Ta petice se týká toho, že ve vnitrobloku na Brigádnické ulici občané tedy požadují nebo namítají, že je tam nedostatečné zázemí, oddechové plochy, dětské hřiště,
A je to zasazeno do kontextu, že v současné době se tam provádí výstavba nových parkovacích míst. Já jsem si z té odpovědi vydedukoval, že tedy ta navržená revitalizace, která byla zpracována v projektové dokumentaci z roku 2006, by se měla objevit v rozpočtu roku 2012. Pokud by tomu tak tedy bylo, pak bych si dovolil tedy dát návrh na usnesení, že zastupitelstvo města ukládá radě města začlenit do návrhu rozpočtu roku 2012 položku revitalizace vnitrobloku Brigádnická s částkou 1 320 000 korun. Já se jenom zeptám pana Bureše, ty peníze byly směřovány k tomu, že se zrekonstruuje ta Brigádnická, nebo z jakého důvodu, když teď tam provádíme rekonstrukci? Tak já jsem si přečetl v té odpovědi, kterou máme jako zastupitelé teď schválit, že se počítá s tím, že v roce 2012 bude do rozpočtu zařazená částka, která by měla zajistit tedy vytvoření těch oddechových ploch. Nebo jsem to si přečetl špatně? Tak mě opravte. Tak asi oba umíme číst, takže já jenom se ptám právě na tu částku. Já tady čtu, v roce 2008, to je odpověď, cituji, v roce 2008 byl aktualizován výkaz výměr a rozpočet stavby, náklady na projekt byly vyčísleny na cca 1 320 000 korun. Poté byl projekt zahrnut do návrhu investičních akcí, které měly být realizovány v roce 2010, respektive v roce 2011. Pro nedostatek finančních prostředků v rozpočtu města bylo provedení stavby přesunuto na rok 2012. Já si tedy z toho odvozuji, že by v roce 2012 ten projekt, který je tady vyčíslen v té odpovědi částkou 1 320 000 korun, měl být realizován. A pokud chceme jako zastupitelstvo tedy tu jistotu mít, že bude v roce 2012 realizován, pak bychom k tomu tedy měli přijmout usnesení obdobné nebo stejné, které jsem tady před chvílí navrhnul. Dobře, já za tu připomínku děkuji, nicméně, jak jistě víte, tak k rekonstrukci už Brigádnické došlo. Já potom, až se případně vyjádří všichni zastupitelé k tomuto bodu, pokud budou chtít vstoupit do rozpravy, tak bych dal slovo paní Křížové, která určitě bude chtít taky říct svůj názor, nicméně pokud já můžu, tak bych k tomu podotknul, že jsme to s paní Křížovou vlastně projednávali, já jsem se s ní setkal, dotazoval jsem se samozřejmě i na tu petici, ona mi částečně vysvětlila ty důvody, proč tu petici podala, bylo to tak, jak je to tam zhruba uvedeno v těch parametrech. V závěru té petice je požadavek občanů, že když už ne podélná stání, takže by navrhovali šikmá stání. To jsme si na místě v podstatě taky vyříkali, že šikmá stání by zabrali z toho travnaté plochy daleko více místa, než v současné době by odebrali. A na místě, pokud já vím, kde byla i kabelová televize Ostrov, tak jsme si řekli, že jakmile bude tady ta rekonstrukce dokončená, že město nemá problém s tím, abychom tam vybudovali i prostor pro nějakých herních prvků a dalších míst pro děti. Mezi tím samozřejmě přišly ještě nějaké maily, například od paní Gurecký, která tam bydlí a tak dále. Takže nějaké názory, ať už pozitivní nebo negativní, od občanů z Brigádnické ulice jsem ještě mezi tím dostal. To, co tady říká pan Bureš, tak samozřejmě má jistým způsobem pravdu, nicméně Brigádnická ulice už se v současné době rekonstruuje a pokud jde o další výdaje spojené s revitalizací dětského hřiště, případně dalšího místa, jako oddechového místa, tak pokud to zastupitelstvo schválí, tak my budeme hledat peníze v rozpočtu na příští rok, abychom tam tu revitalizaci provedli. Paní Samáková se hlásí do rozpravy. Já
jsem se chtěla zeptat, existovala teda úprava vnitrobloku Brigádnické ulice, víme tam vyčíslená, je tam hodnota. V prvních měsících letošního roku byla vypracována nová projektová dokumentace Doprava v klidu, na základě čeho vznikla další projektová dokumentace a možná se omlouvám, jestli jsem to přehlídla, kolik teda teď bude stát vytvoření těch parkovacích míst a pokud s touto odpovědí máme souhlasit, tak zda teda se bude dělat projektová, realizovat projektová dokumentace za 1 320 000 plus dneska ještě projektová dokumentace, která teda už ta stavba začala běžet, znamená, kolik bude stát ještě tahle ta doprava v klidu pouze. Děkuji paní Samákové, takže přesná čísla nám řekne určitě kolega z odboru investic. Já jenom doplním, že při tom jednání jak s občany, tak v rámci odpovědí, které jsem, nebo dotazů, které jsem k tomu dostal, tak samozřejmě ta odpověď znamenala to, že my jsme se snažili, aby tento vnitrobok, aby se tam sklidnila doprava, proto je tam v návrhu toho projektu i otočení směru dopravy, to znamená, že by se jezdilo že by se tam vyjíždělo od ulice TGM z toho parkoviště, čímž bychom donutili ty, kteří jezdí do ČSOB, případně tam do té pekárny, to jsou místa, která jsou tam docela vytěžována, tak aby neodjížděli právě tím vnitroblokem a donutili jsme, aby se otočili a proto i rozšiřujeme tu příjezdovou komunikaci k ČSOB a k pekárně. Takže z toho důvodu bylo nám doporučeno projektantem, abychom takto otočili tam směr té dopravy a přitom sklidnili vlastně ten provoz aut v té Brigádnické ulici. To, že se tam zvýší parkovací místa, já myslím, že to je jistý komfort jak pro ty, kteří tam jezdí, ať už do banky nebo do pekárny, případně na městský úřad a samozřejmě i pro ty, kteří tam bydlí. Ale slovo dám panu Šustrovi. Ano, tak jenom teďka, co probíhá ta rekonstrukce, úprava toho dopravního řešení, tak ty náklady jsou zhruba 400 tisíc. Rozšiřuje se navíc ještě ta ulice k bance, že tam jsme měli problémy, že ty rozměry a parametry té komunikace neodpovídaly obousměrné komunikaci. Takže vlastně vytváří se těch 10 parkovacích míst a upravuje se ta vjezd vlastně do toho vnitrobloku. To je úprava té projektové dokumentace. Děkuji panu Šustrovi, zeptám se zastupitelů. Ano, paní Samáková. Já tomu možná teďko nerozumím. My mluvíme a píše se tady o 20 parkovacích stání. Ty budou v tom vnitrobloku, anebo teď tu mluvíme o stáních, která vzniknou ještě někde u ČSOB a u té pekárny? Můžu? Tak těch 20 parkovacích míst, 10 parkovacích míst je úplně nových a těch 10 parkovacích míst se vytvoří na zpevněné asfaltové ploše dopravním značením, vodorovným dopravním značením. V tom vnitrobloku? V tom vnitrobloku. Žádné nové parkovací místa u banky se nevytvoří. Tam zůstává stávající. Takže jsem to pochopila, že tak, jak pan starosta říkal, že to je v podstatě, teď jsou tam parkovací místa, posílíme parkovací místa, ale posílíme i pro ty, kteří jedou do té banky a i do té pekárny. A budeme zaparkovat do vnitrobloku, když se půjde do pekárny. Je to tak? No, já se pokusím, pardon. Jo. Kolegové, pardon. Já se pokusím to nějakým způsobem kreativně vysvětlit. V současné době takový ten ostrůvek, který je na vjezdu do Brigádnické ulice po pravé straně, tak tam byly kontejnery a kontejnery na tříděný odpad. V tomto místě, nebo tyto kontejnery přesuneme na protější stranu, tam se vstupuje dolů do tiskárny, nebo kde je kopírka, takže tam proto vytváříme prostory, abychom tam mohli ty kontejnery umístit, aby byly na vhodném místě. Vycházeli jsme i z toho, že ta štítová stěna toho domu nemá okna a nebude tudíž obtěžovat, ať už řekněme nějakým zápachem nebo hlukem, vházenými sklenicemi, nebude obtěžovat ty obyvatele domu. Místo toho, kde stály ty kontejnery, tak se to místo upraví a vznikne tam 5 parkovacích míst. Proti nim jsou v současné době toho křídla jsou
jsou současná stání, které tam zůstanou. Dalších 10 parkovacích míst vznikne při tom podélném stání, o kterém se tady teď bavíme. A dalších 5 parkovacích míst vznikne zrcadlově na druhé straně zadní vchod do Primy, kde u zdi domu nebyly do současné doby namalovány žádná parkovací místa, ty se tam pouze domalují, stavebně nás to nebude stát nic. A částečně upravíme stání pro kontejnery z místa, kde děláme podélná parkovací místa, tak tam měla část domu popelnice, takže je posuneme na vjezd od parkoviště z TGM, takže tam bude nové stání pro kontejnery. Takže tím pádem tam vznikne celkem 20 parkovacích míst, tuším z toho asi dvě místa budou pro invalidy. Tak to je pro to dokreslení, jestli to teda takhle stačí. Pan Boreš se hlásí do rozpravy. Děkuji, já bych chtěl se znovu vrátit k tomu, o čem jsem mluvil na začátku, tedy pokud máme tu předloženou odpověď zástupcům petičního výboru, nebo těm, kteří tu petici podepsali, kde konstatujeme, že v roce 2012 bude tedy provedena ta revitalizace vnitrobloku Brigádnická, pak bych rád, abychom, pokud mám tedy s touto odpovědí souhlasit, a já s tím problém nemám, abych na druhou stranu uložil tedy radě, aby do návrhu rozpočtu tuto položku zakomponovala, aby se na ní nezapomnělo, nebo aby se tedy počítalo s tím, že tento závazek jsme lidem, kteří se na nás tou peticí obrátili, dali. Proto jsem navrhl to usnesení, pokud si myslíte, že ta částka, která je tam definovaná 1 320 000 korun, je příliš vysoká nebo příliš nízká, tak vy, kteří se tomu nějak aktivněji věnujete a ten projekt teď momentálně sledujete, tak řekněte, jestli tedy ta revitalizace v tom příštím roce bude méně finančně náročná nebo více, abychom tu částku tedy tam nějakou dali, protože pokud už ukládám nějakou povinnost, tak by mělo být zřejmé, komu, co ukládám a kolik to tedy potom bude stát. Děkuji. Pan Nedvěd se hlásí. Dobrý den. Částečně reaguji na řeč kolegy Bureše. Mně se zdá divný, aby jsme teď ukládali částku 1 300 000, když se částečně vlastně z toho projektu něco už udělalo. To znamená, viděl bych to ve spíš obecnější rovině, jelikož si myslím, že dneska tady nejsme schopní vymyslet, kterou částku bychom měli uložit, aby se dala do rozpočtu na příští rok. To je vše. Děkuju. Děkuji panu Nedvědovi za vstup do rozpravy. Já, pokud mám brát ten návrh, nebo spíš jako protinávrh, nebo úpravu usnesení pana Bureše, tak pokud bych to takhle bral, tak já bych dal protinávrh a nechal bych upravit tu odpověď, proto je tam i k projednání, tak jak je to dneska napsáno, že samozřejmě je to návrh odpovědi na petici občanů proti výstavbě. Pokud s tím návrhem takto nebudeme souhlasit, samozřejmě můžeme ho změnit. Takže já dávám protinávrh, abychom tam tu větu uvedli jiným způsobem, to znamená, že tam nebude pro nedostatek finančních prostředků v rozpočtu města bylo provedení stavby přesunuto na rok 2012, ale že stavba nebo rekonstrukce či revitalizace tohoto vnitrobloku již započala v letošním roce a bude dokončena zhruba do měsíce. A pokud jde o ty herní prvky, to znamená ty hřiště pro ty děti, takže částky budou vyčleněny, nebo částka bude vyčleněna do příštího roku v rozpočtu města. Samozřejmě částku tam můžeme nějakou navrhnout, která by tam byla. Asi to nebude 1 320 000, jak uvádí pan Bureš, nebo jak četl z dopisu. Takže to je můj protinávrh. Zeptám se zastupitelů, zda má někdo ještě k tomuto bodu nějaký návrh. Pokud tomu tak není, tak já bych dal slovo paní Křížové, která se teda přihlásila. Dobrý den, pojďte dál, pojďte k nám mezi nás a
Já vás jenom upozorním, že podle jednacího řádu máte právo na to se vyjádřit k tomuto problému, k tomuto bodu programu. Potom se k tomu, k vašemu námětu, případně připomínkám, vyjádří zastupitelé a vy máte ještě jednu možnost připomínkám těch zastupitelů, případně doplnit nějakým ten svůj bod nebo tu svoji námitku ještě doplnit. Pak už byste neměla možnost. Tak jak jste asi zaznamenala, na začátku jsme si odsouhlasili, že máte na to projednání, na to první 5 minut. Pak byste měla dalších případně ještě 5 minut. Takže vám dávám slovo. Tak, dobrý den, já vás tady všechny zdravím. Nevím, nakolik jste všichni vlastně informovaní o tom, co vlastně v tom vnitrobloku, o co hlavního nám jde, protože mám pocit, že ne úplně všichni víte, o co se nám hlavně jedná. V vnitrobloku se má vytvořit vlastně 20 nových parkovacích míst, jak už zde bylo řečeno. 10 z nich je podél přilehlých domů a 10 z nich má vlastně vzniknout, nebo v podstatě už začalo vznikat na úkor právě té trapné zeleně toho vnitrobloku. Nám se to od začátku nelíbilo, protože si myslíme, že sahat na jednu z posledních zazeleněných travnatých ploch v centru města na úkor parkovišť nám přijde zbytečné. Myslíme si, že se ty parkoviště daly třeba vytvořit vedle banky ČSOB nebo mezi naším domem a lékárnou, tam je taky dost velký plác. Nevím samozřejmě, komu ty pozemky patří, ale když už jsme prostě pochopili, že ty parkovací místa se tam vytvoří, určitě to není na náš popud, jak uvádí tady někteří městští zastupitelé. Vím, že lidé si tam ty parkovací místa nepřejí. Myslíme si, že je to hlavně kvůli živnostníkům, kteří podnikají v obchodním domě Prior a kvůli úředníkům města a ani ne tak kvůli pár možná líným občanům, kteří si nechtějí dojít od auta dál ke svému bydlišti. Už teď ta plocha je tam malá, ty prvky, které tam jsou, jsou zastaralé, nevyhovující. Ta plocha se tím daleko zmenší a to místo pro ty děti tam opravdu bude minimální. Sice nám navrhujete nějaký živý plot, oplocení kolem, ale když si všimnete ten zásah do té plochy, který je naznačen, že se jedná o pouhé 2 metry. Už teď, když se půjdete do té ulice podívat, tak to vybagrované místo zabírá daleko větší plochu. A mně pořád nejde do hlavy, že si prostě děti budou hrát 0,5 metru od zaparkovaného auta s míčem a my je tam budeme napomínat, tady si nehrajte, protože i tady můžete prostě poškodit něčí auto a nebudu se tam potom s majitelem auta dohadovat, jestli si tam to dítě mělo hrát nebo nemělo hrát a on tam měl zaparkovaný auto nebo ne. Prostě nelíbí se nám to, navrhovali jsme tu variantu šikmých míst. Pan starosta samozřejmě si tedy myslí, že to zabere větší plochu. Ano, zabere, ale zabere to pouze v prostřední části a ta část, kde jsou teď momentálně ty hrací prvky a třetí část toho vnitrobloku by zůstala bez těch parkovacích míst, takže by si tam v klidu mohly hrát děti a mohly by se tam osadit lavičky pro seniory nebo jakékoliv lidi, kteří by si okolo něco zařizovat a chtěli by si prostě na chvilku odpočinout v trošku příjemnějším prostředí. Nevím, to je tak asi všechno, co bych k tomu řekla. Děkuji. Já děkuji paní Křížové. Když tak ještě se trvejte, jestli budete chtít reagovat potom na odpovědi zastupitelů, takže dávám slovo zastupitelům, jestli chtějí reagovat. Já bych jenom asi podotkl, že jsme spolu opravdu... Pardon, tak já dám slovo paní Samákovi. Já s paní Křížovou, abych nepletla jméno, naprosto souhlasím, že ten vnitroblok je malý na to, abychom tam řešili úplně naprosto všechno. To znamená parkování, herní prvky, dětská hřiště. Proto to byl původní ten úmysl toho vnitrobloku, té úpravy, té revitalizace, aby se tam udělalo něco v klidu, spíš pro ten vnitroblok, pro obyvatele toho vnitrobloku. Dneska to cítím tak, že se tam snažíme v podstatě dostat všechno na úkor všeho a ono se tam všechno taky nevejde, ale prvotně tam teda vybudujeme parkoviště, mělo se začít asi z druhé strany a co se tam vejde. Já to cítím tak, jak říkala paní Křížová, budou tam parkovat všichni ostatní, jenom ne ti, kteří tam bydlí. Dokonce jsem překvapena, že to jsou asi jedna část obyvatel města nebo občanů města, kteří nechtějí parkovat přímo před barákem a kteří v podstatě nesouhlasí. Ale to je v pořádku, já si myslím, že tam to místo není. Takže já s tím souhlasím, ale ptám se, pokud mám názor ten,
že se mělo začít nejprve možná revitalizací a pak si říct, možná se tam dají vytvořit ale buď jenom 5 parkovacích míst. Dá se s tou situací ještě dnes něco dělat? Když se stavba zahájila a stavební úřad už prostě všechno odsouhlasil a vznikne tam 20 parkovacích míst, takže jestli to není pozdě tady teď mluvit o něčem, jak to zastavit. Já nevím, já se proto ptám, jestli se s tím dá ještě něco dělat.